pohodička. Tak Jasko, řekni nám, co chystáš. Ty máš velký věci za sebou, ale i velký věci před sebou. No, tak za dva měsíce, v únoru 2024, 18. února, tak chystám překonání záznamu v Guinnessovce, který je v nejrychleji uběhnutém půlmaratonu na boso, na sněhu a ledu, který tam má doposud ještě zapsaný Wim Hof, takže ten ho dám překonat. Potažmo v létě na Colors of Ostrava, tak chci být v planku se zátěží nejdále na světě. V následujícím roce chci všechny ty další rekordy spojené s plankem a se zátěží tak tež překonat. Takže prostě mám teď několik rekordů, minimálně 4-5 vlastně před sebou. Výborně. Takže je to výzva. Tomu se říká aktivní životní styl. Někdo má na plánu, že ho dovolenou nebo zajet si o víkendu na kolo a ty plánuješ dalších 5 Guinnessových světových rekordů. Já musím ještě zmínit, ty jsi vlastně vydal knihu Zlaté dno, kde popisuješ i svoje cesty vlastně do a taky z arabského vězení, kde vlastně začala tvoje cesta za tvým Guinnessovým rekordem vlastně držení v planku, který probíhal a probíhal médii před nějakou dobou. Takže určitě můžu doporučit a bavíme se hodně o právě chladové terapii a tom, jak to lidem vlastně zprostředkovat. Třeba právě tady tu metodu ledového kyblíku, kterou teďka praktikujeme, protože ti pomáhá i v přípravě na Guinnessův rekord, ale zároveň může pomoct i běžným lidem, kteří třeba se k rekordu nechystají, ale chtějí si zlepšit tu svoji nějakou kondici aktuální. To určitě. Já miluju minimalistické a efektivní věci. Jo? To znamená, člověk může přitom pracovat třeba na PC nebo tak dále, může mít pod sebou kyblík s ledem, jo, a vlastně perfektně to dokáže skloubit. Ten plank je to též, je to efektivní cvik, který vlastně je minimalistický a prostě velmi účinný, takže tyhle ty věci mě lákají takhle propojovat, jo. Když člověk začíná běhat, tak to spojí s otužením, ještě s bosým kontaktem, přesně, v přírodě. A vlastně tohle to jsou ty součinitelé, které mě lákají vlastně i mimochodem na těch rekordech a výkonech spojených s ním. Výborně. A to, jak jsme se bavili už tady předtím na natáčení filmu o tobě, který je teďka v přípravě, tak vlastně chceme ten poměr toho výkonu a investovaného času udělat co nejlepší, takže právě i běžný člověk, tak tím, že sundá některé vrstvy oblečení, jde se proběhnout, nebo se jde proběhnout bosky, ať už v létě, nebo třeba na podzim, tak je něco, co nás může skvěle vlastně sladit a bosáku se třeba má už dneska velmi dobře prozkoumané antidepresivní účinky díky elektromagnetickému poli a podobně, takže to, co vlastně ty ukazuješ, tak nejenom je rekord Guinnessu světový, ale jsou to věci, které každý z nás může použít. Určitě snažím se to propojovat a ukazovat tu message, ty přesahy vlastně, která je zatím. Je to není jenom o tom mít nejlepší na světě, mně se líbí to ve spojení ještě, ale proč ne, když je následné, protože chci být zároveň nejlepší pro svět. Chci vlastně ukázat nějaký ten odkaz, nějaký přesah, inspirovat lidi tomu, aby žili vlastně ty lidi, ty životy vlastně víc v pohodě. No. Takže 100% je tomu tak. Takže nejenom zlaté dno, ale i zlatá slova, protože všichni chceme být víc v pohodě a hlavně dneska, když v médiích se to množí články o tom, jak třetina Čechů je přepracovaných a vyhořelý, vydal takový článek v Hospodářských novinách a vychází co chvíli podobné typy článků, takže určitě myslím si, že tvoje message nebo zpráva je velmi, velmi dobře načasovaná pro nás, pro všechny. Děkuju, těší mě to pak, že jakoby samozřejmě prostě můžu tímto způsobem přispět a vím, že můžu. Takže mě to naplňuje pochopitelně, protože vím, že to dělám na jedné straně pro sebe, ale zároveň to dělám i pro druhé. A to je stav ideál, takže prostě mě to samozřejmě těší. A to je možná jeden z důvodů, proč vlastně ty tvoje výkony i dokážou dosahovat tak daleko, protože vnímá, že to není jenom tvoje nějaká osobní hra, ale že vlastně to něco, co pak má potenciál ovlivnit obrovskou spoustu dalších lidí. A za to, Pepo, já ti chci velmi poděkovat. Děkuju moc a přeju hodně zdaru u tvého nejbližšího pokusu Guinnessův rekord, který víme, že bude úspěšný
a to je bosý půlmaraton na ledu, ten úplně nejrychlejší. Dovolu si to trochu upgradeovat. Dobře. Nebude to pokus, bude to překonání. A takhle se myslí šampion, vážený. Díky moc, Josko. Díky.